Před 8 roky jsme rozpoznali v Norimberku na veletrhu kvality zbraní ATA Arms z Turecka a rozhodli jsme se je dovážet, prezentovat a nabízet v České republice. Za těchto 8 let jsme zněkolikanásobili dovoz. Ukázali jsme našim lidem, že jsou to skvělé a dokonalé zbraně perfektního provedení a kvality za vynikající cenu. Jsme hrdí na to, že jsme ATA Arms v České republice.